Dobrý den, Patrik Urbán vás vítá u dalšího komentáře pro FX3.cz. Síla amerického dolaru byla minulý týden docela nejednotná. Americký dolar posílil proti jenu, proti sterlingu, australskému dolaru a kanadskému dolaru. Naopak oslabil proti euru, proti švýcarskému franku a proti novozélandskému dolaru. Proti novozélandskému dolaru, tady jsme krásně otestovali ten dlouhodobý support a vlastně poprvé po 12 týdnech nebo se nám vytvořila zelená zvíčka, takže tady konečně bychom mohli začít jako nakupovat s tím, že bychom sázeli na retracement. Jinak Až do pátku mi ty pohyby přišly jako v celku logické a jako k žádným větším překvapením nedošlo. Ten páteční obrat, který jsme viděli na několika hlavních měnových párech, že speciálně na euru, sterlingu a japonským měnu, tak ten mě překvapil a ten jsem, ten jsem nečekal. Nicméně si nemyslím, že ten obrat bude pokračovat. Nadcházející týden přinesle, přinese několik důležitých zpráv. Máme inflaci v Anglii a ze Spojených států, HDP z Číny, sazby z Japonska, z Eurozóny a z Kanady, jo, do toho dva projevy šéfky Fedu Jelenové. Takže rozhodně se nebudeme nudit. A to už vůbec nemluvím o situaci v Řecku, že jo, která se víceméně nevyvinula nijak jo, přes všechna ta jednání. A teď se mluví o krátkodobém odchodu Řecka z eurozóny. To je velmi zajímavá myšlenka, protože mi nějak nedává smysl plánovat o, jako návrat k drachmě a zároveň mluvit o jejím budoucím zrušení Jo, to mi přijde logicky, nicméně takové zprávy se vyskytly. Na druhou stranu zase, že řecké banky byly zavřený týden a v průběhu toho týdne se dá spoustu věcí vyřešit, protože uzavření bank a že omezení jako toků finančních toků, tak jako kapitálové kontroly, tak to je ten jako velmi důležitý aspekt pro změnu měny. Takže kdo ví, co se jako v pozadí děje. Nicméně zatím, že oficiálně jako k žádným velkým oznámením prostě důležitým nedošlo. Co se týče grafu, tak tady, že v pondělí my jsme nejdřív vyprodali, pak jsme se teda vrátili, vrátili, zpátky, otestovali jsme to. Já dám zpátky tuhletu na, na 20 my jsme se dostali nad tuhletu hladinu, která pravda, že ve čtvrtek, tam jsme poměrně pěkně zastavili ten pád, k tomuto tomu suportu jsme se nedostali. Kdyby jsme v průběhu toho nadcházejícího týdne, kdyby jsme se dostali jo, sem, tak to by vypadalo docela slušně, ale tenhle ten pohyb nad, tak ten mě překvapil, jak už jsem říkal, nicméně, já bych tady neměnil a já prostě to euro kupovat teďko nechci. Já uznávám, že Euro prostě nechce jít dolů z nějakého důvodu, nevím přesně proč. Nicméně se domnívám, že v budoucnu dolů půjde a prostě pořád bych tady raději prodával, nežli nakupoval. takže je potřeba jako být opatrný s těma, s těma, vstupama. prorazili jsme nad tuhletu pravda krátkodobou zónu rezistance, nicméně já bych prostě pořád radši prodával. Kdyby jsme prorazili na těch, těch 1460, tak potom, fajn, jako jo, tak to by, to by trošku změnilo situaci. Ale jinak, já bych prostě pořád radši ty shorty. Ale jsme takhle blbě uprostřed prostě týhle zóny. Jo, tu zónu beru, řekněme, těch 0,8. 90 až těch 1460. Jsme takhle blbě uprostřed, takže tam se mi nechce. Kdyby jsme se dostali v průběhu týdne, pakliže to nebude na základě prostě nějakého drastického vývoje v Řecku, tak pakliže bychom se dostali na těch 0,890 v průběhu tohoto týdne, tak tam by to možná za long stálo se stoplosem pod tou nahoru mířící trendovou čárou. Jo? Tahle ta nahoru mířící trendová čára vypadá docela slušně, takže na jejím základě by se dalo vstoupit. Sterling proti americkému dolaru, tak my jsme tady propadli pod tuhletu zónu supportu, teď jsme se k ní vrátili, můžeme si tady navíc jo, nakreslit prostě takovou, takovou dolumířící trendovou čáru, jo, na čtyřhodinovém grafu by to asi vypadalo líp, takže pro mě, ten návrat, byť tenhle ten růst byl jako větší, než jsem očekával, ale relativně se nám tady pořád ještě jako nic moc nezměnilo. Jsme pořád ještě pod tou dolumířící trendovou čárou, pod eh, tou zónou rezistance a pod těma třema eh, kouzovýma průměrama. Takže i přes tenhle ten velký eh, růst v pátek, tak eh, prostě pořád je to short. My tady pravda, eh, eh, No, nebudem to komplikovat. Prostě tady, dokud, dokud neprorazíme nad, já nevím, 56, tak, tak pořád, pořád jsou to shorty. U toho shortu, že vstoupit do shortu na těch, jo, 55, 30, tak pravděpodobně by se vyplatilo mít, stop loss, mít take profit na část pozice na těle těch předcházících minimálních hodnotách, protože tam zase že bude support, takže zavřít tam aspoň část by dávalo logiku. Dolar proti švýcarskému franku, tak ten nám vyšel velmi pěkně. Tady nejenom, že jsme se odrazili několikrát od této zóny těch 95, ale dokonce jsme se i v pátek že vrátili k té nahoru mířící trendové čáře tam long, zatím to vypadá slušně. dokud neprorazíme nad 95.30 a dokud neprorazíme pod tohleto předcházející minimum, tak bych obchodoval tohleto pásmo, jo, těch 95.05 až prostě 94, řekněme. To pásmo by se dalo obchodovat, ale pořád tady vidím prostě na vyšší maximální hodnoty, vyšší minimální hodnoty jsme nad tou nahoru mířící trendovou čárou. Pravda, prorazili jsme krátkodobě pod ty tři klouzové průměry, nicméně, jsme tam neuzavřeli, takže tady pořád ještě to, to vypadá jako dobře do longu. Nicméně nedržel bych ty longy nad těch 95, no, protože dokážu si velmi jako snadno představit, že se odrazíme zase od tý nahoru mířící trendové čáry, dostaneme se na těch 95 a pak zase spadneme. Takže to pásmo na obchodování mi přijde lepší, než obchodovat a spekulovat na průraz nad 95. Dolar proti japonskému jenu, tak my jsme tady propadli pod tuhletu, nebo nejdřív, že v pondělí, nebo respektive v, v, v neděli v noci jsme se dostali přesně na ten support 121.80. Hned jsme se od něj odrazili, v pátek jsme ještě rostli, takže v pondělí jsme rostli, no, v, v, v úterý jsme trošku tady konsolidovali. Potom přišel ten, ten pád pod, který by tedy měl značit uh, návrat na těch 118.60 uh, minimálně. Uh, nicméně ten páteční pohyb nahoru, tak tady jsme se zase dostali že jo, nad, tu, eh, nad, tu, zónu eh, rezistance. Eh, já si tam takhle frknu eh, tu, eh, tu zónu, takhle ji trošku rozšíříme a eh, i když jsme prorazili zpátky nad tu zónu, což jo, technicky bychom neměli, technicky bychom měli zůstat pod. E, nicméně, stejně jako třeba u, u Sterlingu, prostě jo, jednoduchá takhle dolumířící trendová čára, prostě dokud jsme pod ní, tak pořád ještě to spíš vypadá do šortu. Takže mě se tady prostě do toho longu nechce. Kdyby jsme prorazili nad a kdyby jsme se dostali třeba na 124, tak fajn, tak potom prostě zase, zase longy. Ale teďkon pořád mi přijdou ty shorty uh, jako logičtější než, než, longy. A to i přesto, že jsme prorazili nad uh, tuhletu zónu uh, rezistance. Uh, z dlouhodobějšího hlediska my tady máme taky uh, takovouhle trendovou čáru. Uh, ono, jak přesně nebo nepřesně si to člověk nakreslí, tak to uh, záleží na okolnostech. Uh, nicméně můžeme tady si tu nahoru mířící trendovou čáru nechat a do toho shortu vstoupit pouze, kdyby došlo počase k, průraži, k průrazu pod, protože tady se nám vytvořil takový podivný trojuhelník, který prostě jakmile, jakmile tady prorazíme že jo, v průběhu toho nadcházejícího týdne, tak kdyby jsme prorazili nad, tak je to long, kdyby jsme prorazili pod, tak je to short tady pořád ty shorty mi přijdou e, logičtější. A docela pěkně se, e, se vyvinul sterling proti japonským jenů. E, tam teda ne, že bych jako chtěl e, vstoupit, ale e, tady trh naprosto krásně otestoval tohleto, tohleto, předcházející maximum, to zase prostě jako napip přesně a já mám takový pocit, když, když vidím tyhle ty e, tyhle ty zóny suportu, tyhle ty, takový ty opravdu jako jasné zóny suportu, nebo že po prorazení rezistance, tak eh, spekulovat na to, že neprorazí a vstoupit tam do pozice opravdu jako s malým stoplosem, s tím, že to prostě chcete nechat běžet, tak pravda může to třeba desetkrát za sebou skončit e, ztrátou. ale když si vezmete, že prostě tady to opravdu bylo napip přesně a teď jsme o e, 550 bodů vejš, tak to jsou jako poměrně unikátní příležitosti pro vstup a e, samozřejmě takový přístup nebude že jo, vyhovovat všem, ale... Pak, když na to máte trpělivost, tak mít tyhle ty vstupy, kdy prostě chcete, aby trh naprosto přesně respektoval nějaký zóny a máte prostě máte stoplost třeba 30 bodů na denním grafu, jo? což prostě 30 bodů na denní graf je velmi, že jo, velmi, velmi úzký stoplost, speciálně když se díváte na Takový, takový pár, jako je třeba Sterling proti japonskému jenu. Ale uh, mít na tuto tu trpělivost, tak tady opravdu můžete, můžete uh, ztratit prostě desetkrát za sebou, a potom jeden obchod vám, uh, vám to vydělá všechno zpátky a přitom máte velmi uh, jako dobrý uh, přístup z hlediska money managementu. Takže uh, tohle to byl takový, graf, který mě jako potěšil, když jsem ho viděl. Uh, australský dolar, tak uh, tady se nic moc nezměnilo, uh, trošku tady konsolidujeme, nejdřív jsme že prorazili na nižší hodnoty, teď konsolidujeme. Pro mě je důležitý to, že jsme zůstali pod touhletou zónou uh, rezistance, Jo, jsme pod těma třema klouzovýma průměrama, takže pořád bych se tady e, orientoval na shorty, tady do longu bych nešel, e, spíš jde o to, že jo, kde do toho shortu vstoupit, v ideálním případě zpátky na těch 75-80. Kdyby tady došlo k nějakému prostě pohybu nahoru, tak e, tam ten short by vypadal dobře, 75 80 vstup do shortu 76 20 stop loss máte krásný úzký stop loss na denním grafu a přitom ten potenciál je je solidní takže tady i přes tu konsolidaci bych se pořád zaměřoval na shorty, protože ten downtrend je tady evidentní. Ten novozélandský dolar, tak ten je na tom trošku jako, je tady to náročnější kvůli tomu, že pravda, ten downtrend je tady, je tady že jasně daný. Kolikrát prostě ten, kolikrát vyšel ten odraz od klouzového průměru 10 nebo 20. Teď jsme se dostali na, na tuhle tu zónu, e, zase, jako by to takřka na piv přesně. E, díky tomu, že jsme se odrazili takhle slušně a teď prostě dostali jsme se z nějakých 66, prostě 20 až na 68, jo, takže to zase byl docela e, jako slušný pohyb, ale e, já bych tady počkal na další otestování, řekněme těch 66, prostě 20 až 30, a tam další long, další long protože tady by to relativně mohlo, mohlo vít a ten novozelandský dolar je na zajímavých hodnotách proti hodně měnám a hodně měn ukazuje na možnost růstu novozelandského dolaru. Takže proto bych tady raději šel do longu na nižších hodnotách, nežli do shortu na Vyšších hodnotách. No, když už se bavíme o tom novozélandském dolaru, když se podíváme na australský dolar proti novozélandskému dolaru, tak tady se nám vytvořila velmi pěkná svíčka na týdenním grafu. Zatím to krásně vyšlo, že ho prorazili jsme níž. No, takže tady může pravda dojít k. Třeba k návratu zpátky jo, na těch 12,70, což by značilo oslabení novozélandského dolaru které by korespondovalo s návratem na těch 6620 na eh, novozélandském dolaru proti americkému dolaru. Ale prostě pořád, pořád tady, jako nakoupit novozélandský dolar na vyšších hodnotách, tak to vypadá dobře. Podobně je na tom eh, i třeba eh, sterling proti novozélandskému dolaru. Kde ho máme? Tady. Jo. Tady jsme měli tenhle ten obrovský pohyb, a vlastně teďko na týdenním grafu poprvé se nám vytvořila, nebo ne poprvé, tady taková pidi červená svíčka, ale to, že máme vyšší maximální hodnoty, ale nižší minimální hodnoty z posledního týdne, tak to mi značí, že tady možná přišel čas na to začít třeba vstupovat do shortu e, s tím, že e, prostě vsadíme na to, že neprorazíme na vyšší hodnoty, že tyhle ty maxima zůstanou. Jo, takže tady vstoupit, řekněme, na 23,57, nebo, no, někde, někde tady, prostě 23,50, 23, řekněme. Ehm, to, e, 23, 23, 50, e, Jo, se stoplosem nad tímhletím maximem, tak to by tady, jo, to vypadá docela slušně, i přesto, že, jsme v naprosto jasném uptrendu, ale konečně prostě tady máme první jako známku toho, že by tady, mož, tady mohlo dojít k, k obratu. Jo. Ten, ten, pohyb byl velmi silný, velmi rychlej a jít proti takovému rozjetýmu vlaku se velmi často nevyplatí. nicméně Tady prostě máme první známku toho, že by k tomu obratu mohlo dojít. A pak, když k němu dojde, tak zase ten potenciální profit je poměrně zajímavý. A zase tady jo, růst zpátky na ty maxima, by korespondoval s pádem na těch 6620 na novozélandském dolaru proti americkým dolaru. Takže myslím si, že. Důvodů, proč nakoupit novozelandský dolar, je teď hned několik. A kanadský dolar, tak tady nám to taky vyšlo docela pěkně, že jo, prostě pokračujeme v tom uptrendu. Pravda, nedotkli jsme se těch vyznačených prostě 27, 97 nebo 28, jo, pár bodů nám chybělo, tady bylo maximum 27,78, já jsem chtěl, aby se cena dotkla 1,28, tam jsme se nedostali. Nicméně, Prostě vstupovat do. I tady vstupovat do longu na nižších hodnotách a řekněme, že ten long by byl v ideálním případě na 25,50, někde tam, s tím, že bychom měli take profit na těch 28, anebo potom vstoupit do shortu na 28 se stoplosem nad těma maximálníma hodnotama. Prostě vždycky je důležitý si nějak jako vymezit ten, ten stop loss a prostě vědět, proč člověk vstupuje. Jo, tady ty, ty longy tady byly, jako neříkám jednoduchý, ale prostě velmi pravděpodobně trh že, po, jako by měl pokračovat a pokračoval v růstu. Teď jsme se dostali zpátky na zónu rezistance, takže že, proč spekulovat na to, že dojde k průrazu nad tyhle ty hodnoty. No, ty bych je tam, prostě necháme tam tuhle tu zónu rezistance a uh, budeme obchodovat do shortu proti téhle zóně se stop lossem nad, anebo long 2550 s, s limit příkazem na těch 28. Uh, tady myslím, že by to taky jako mělo, uh, zatím se to vyvíjelo prostě pravděpodobným uh, jako stylem. Uh, Euro proti sterlingu, tak my jsme, my jsme tady nejdřív teda propadli po těch 70 a 50, no, pak jsme se teda vrátili zase nad. Tenhle ten růst v pátek, já mě se nechce euro kupovat, ale tenhle ten růst v pátek, tak ten se značí, že prostě tady by by ty longy prostě dávaly, dávali smysl. Já tohle to prostě nech, nebudu obchodovat. Jo. Tady prostě lézt do pozice uprostřed tohohle toho pásma, jo, to se mi nechce. Kdybychom se dostali zpátky na těch 20, 70, 80, tak tam short, do longu, byť bychom spadli zpátky na těch 70, 50, tak prostě tam se mi do longu nechce. Jo, speciálně, že jo, jestli, když jsme tady uzavřeli ten, ten gap, Prostě se mi tenhle ten pár obchodovat nechce. Z dlouhodobějšího hlediska my tady zůstáváme na, na této zóně, z, z měsíčního grafu a na tom měsíčním grafu, tak jako tam, tam i když jsme prorazili pod, tak zase ten pohyb není nějak velký. Na tom denním grafu, jo, tak tady ten pohyb vypadal, že jsme prorazili. Takže pro mě prostě tenhle ten parkon uh, není, není zajímavý, protože nejsme na hodnotách, který bych chtěl obchodovat. Uh, německý akciový index, tak jako tohle je taky prostě tady, že tady jsme krásně padali, byli jsme pod a potom čtvrtek, pátek naprosto nesmyslný pojem nahoru. Uh, prorazili jsme nad tuhletu uh, dolumířící trendovou čáru, takže uh, Teoreticky tady prostě teď kon šorty už nedávají smysl. První zóna, kde bych šel do uh, shortu, je uh, je tady. Uh, uvidíme, uh, uvidíme, jak nám to tam uh, dopadne, ale prostě se mi tady. Ani, ani tenhle graf uh, není pro mě zajímavý, protože prostě ty pohyby nejsou uh, podle toho, jak bych uh, očekával. Kdybychom spadli zpátky na, na tohleto minimum, jo, nebo řekněme někam sem, tak jako fajn, tam prostě můžeme, můžeme do longu, ale tohle prostě telegraf pro mě není. Ak, americký akciový index, tak ten se chová jako předvídatelněji, jo, tady jsme několikrát jsme se dostali že na těch 20,80, krásně, krásně jsme se vždycky odrazili a, a spadli jsme zpátky, jsme pořád ještě pod touhletou zónou rezistance, pod těma třema kluzovýma průměrama, takže tady pořád je to short, short 20,80, plus 20,90, Kdyby jsme prorazili na 20.90, tak se potom zase vracíme na 21.20. Pak, když neprorazíme, tak je jenom otázkou času, kdy se dostaneme zpátky na e, nižší hodnoty. Já tu e, ten support trošku zvednu na těch 20.45. E, na australský dolar proti novozélandskému dolaru, na ten jsme už koukali. A poslední je zlato. Tady jsme se skoro jsme se dotkli těch 11.45, Jo, chybily nám asi 2 dolary. Já bych tady do longu zatím nešel. Jo, mně se prostě chce do toho longu na 11,45, jinak ne. Máme nižší maximální hodnoty, nižší minimální hodnoty, jsme pod těma třema kluzovýma průměrama, pod dolumířící mířící trendovou čárou. pakli, že se nedotkneme 11,45, tak do toho longu nelezu. Jo, nicméně, že máme tady tenhle ten dolu mířící trojuhelník, třeba časem propadneme, nicméně e, ta zóna, e, ta zóna 11.45 je jako tak e, důležitá, že, e, že bych rád vstoupil do longu se stoplosem pod tímhletím předcházejícím minimem, to je těch 11.30. takže e, tady, i když jsme se dotkli, tak těch 11.45 e, vypadá líp takže to je pro tento týden všechno. Uh, uvidíme, co nám, uh, co se stane s Řeckem. Uh, doufám, že už se ta situace konečně nějak vyřeší, protože uh, prostě nekonečný uh, seriál jednání a summitu, který nikam nevede, už je to takový unavující a prostě uh, trh už od toho chce mít pokoj. A já taky upřímně. <laughs> uh, takže přeju vám uh, hodně štěstí, ať se nám daří a těším se na příští týden. Mějte se, naschled.